Dárek lidi, jo, dobrý, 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 jede to, smart moving set to hard, co, jak set, co, smart moving, bože, já chci jenom nahrávat, já nechci nic víc, počkejte. Smart moving set to easy, OK, a já to zrovna musím být na F9, ne, vyspíme se, takže, nazdárek lidi, ještě jednou vítejte u dalšího dílu Minecraftu, Cube in the Woods, Woods in the Life, Life in the Cubes a bůh ví čeho, ještě všeho možného. Jo, to jsou nové stromy, já jsem teď tady vysadil stromy, protože jsem potřeboval nějaké dřívko, ze kterého si postavíme náš srub, náš nový dům, tamhle to je, jo. To jsou asi nenačtený čanky ještě. Ale já jsem už tady přece tenkrát předtím prokopal si tuto cestu. A já nevím, jestli tohle to bylo na kameře, nebo zakamerováno, je to de facto úplně jedno. Nicméně jsem to tady takhle všechno pospojoval, podívejte, tady mám prasátko, kuřátko, kuřátka, spoustu kytiček, bum, co to je za kytičky. Dáme to něco, čekej. Grey, jo, dáme to šedý barvivo, no tak to je úplně úžasný. Ne, vrátíme se zpátky, já fakt dneska bych chtěl, protože minulý díl byl úkol najít si bydlení, to jsme, nebo místo pro bydlení, yeah. A to jsme našli, ano a dneska bych to tak viděl, jakože logický postup by byl nějaký baračik. Tady v tom údolíčku pěkně chráněný, my jsme takhle, jo, to je hodně dobře strategický místo, tady jsme chráněni odsud, proti větru samozřejmě, takže to je dobré, když si postavíme stan, tak nám ho vítr nesfoukne, ale tady pozor, máme dárek od bohatých, no jo, no tak jsou tu tací, kteří jsou ve spod společnosti jako já, a pak jsou tu tací, kteří jsou feťáček boss. Takže děkuju moc, Unbreaking Efficiency, super, díky, tyjo, to se hodí, všechno se hodí. Já už jsem byl trošku tady prozkoumávat. Tam, takhle, jo, tam jsem, někam jsem tam zalez do nějaký díry, protože mě zajímaly ty šutry, které tady jakoby všechny jsou. Iron, ne, tak ten je klasický, ale Siltstone, Blue Shit, limestone a tady ty další věci. No, ale my budeme potřebovat spoustu dřeva. A protože je tady carpenter's block, no tak samozřejmě nemůžeme postupovat jinak. Já si myslím, že to je logický. Že to je úplně naprosto logický, že člověk začne prostě, nebo pomůže si těmi carpenter's bloky. A teď jenom ještě přemýšlím, že k tomu potřebuju vlastně nějaké nástroje. Hele, vajíčko. Tak já budu si schraňovat vajíčka na vajíčkovou válku. Tak potom budeme střílet vajíčka. A co je tohleto růžový, ještě by mě zajímalo. To je také divné. Také čudné. Čus, ukaždej mi to. Diva Tong. Jo, takhle. Jo, dobrý. Jo, počkej, tak já to chci sem a zase to zasadit. Oh, yeah. Nějaký baráček, my si uděláme ale velmi skromný baráček. Tady by vyrostl strom a to nechceme. My stromy si takhle dáme semka. Tak, tohle to všechno tady sklidíme, to tady nepotřebujeme, to taky nepotřebujeme, hele, tohle mi to mi dalo kytičku, nine bark, dobrý, tak všechno tyhle to půjde do pryč, to si tady jakhle vysadíme, to se jí, hochu, to se jí, ale nic mi to nepřidalo, jo, přidalo, ono je to nějaký spožděný, Dobrý, tak jo, tak ukaž, dej mi jídlo. Jídlo beru, protože já ho tady moc nemám zatím ještě. Tady otrhávám stromy. Jo, já jsem se chtěl podívat. Tady set item. Zkus tam dát carpenter. Tohle to je ono, hammer a chisel. Takže, budeme potřebovat 3 irony a 2 carpenters bloky. To by šlo, protože to tady mám všecko, jsem tady. Nahromadil, jo, takhle,
Okay, Carpenter Zámer. Jo, ono už je to ale dlouho, co jsem s Carpentrama jako takovýma pracoval, abych si to vůbec pamatoval. Počkej, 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 teďkon úplně, hej, mám dobrý nápad. Že bych ho udělal jako vyvýšený ten dům. Oh, já mám úplně nápad, ale dej mi ještě Gčko, dej mi G, G, dej mi F, F. Počkej, set i ten. Aha. Carpenter. Vidíš, to je ono. To je ono. To je asi ono. Ono. Leather. Collapsible. Safe. No dobrá, tady Carpenter's Chisel a Hammer. Já teď konci moc nejsem úplně jako jistý, co k čemu, jak si radši postavíme, uděláme oba dva tyhle ty nástroje. A my na to samozřejmě záhy přijdem. Počkej, jestli tady jako postavím toto, tak toto nedělá nic, toto jenom nějaké zvuky tady chybí, ale předpokládám. Ano. Aha, jasně. Jo, ono se to totiž tak nějak jako tady seká trošku, ten server. A, už je to lepší. Jo. Takže toto je obyčejná kocka. Kocka. Jo, rozumím tomu. Rozumím tomu. Myslím si, že je dobře. A pojď. Jo, už tému rozumím. Jasné, dobré. Jo, shift a tohle to. Dobrý, dobrý, dobrý. Už jsme zase zpátky. A já jsem chtěl ještě jedna, tady je taková věcička, debug, ne, nejde backspace, tak set item. A to by bylo Carpenter's Barrier. Dva sticky, dva tydlety. A že vy furt ještě nevíte, co chci dělat, počkej. Jak to bylo, já už si to zase nepamatuju. Je normálně možný, že to člověk zapomene. O, dobrý. Sice trošku. Hele, sníme tady tu píč. Šup, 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 šup. Mňam, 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 mňam. Tohle to. Já jsem prostě, jsem bio. Ukaž, dej mi bio traviny. Já se tím napapám. Listy. Tyhle, tady fakt všechno, je tady hodně moc věcí, já mám potom zahumusený celý ten, celý inventář. Myslel jsem si, že bych ho udělal normálně na, tyjo, to by ale šlo, počkej, ale jak to uděláme? Třeba tady by byl vchod potom, takhle odsud by byl vchod, protože logicky tamhle a tamhle, jasně. Takže tohle to dopryč, si to tady umím představit. A normálka ho uděláme na nožičkách. Jo, tak to bude dobrý. Takhle, počkej, takže by byl vchod tudy má. Takhle, schody. A no jasně, a ještě by tam mohl být takhle dva schody. Takže by to potom bylo třeba, počkat, tak jo, a teď mi došle materiál. Co je ty slepica jedna? Běž, běž dopryč. Já nemám sticky. Jo, to si udělám. Jo, fakt mám strašný bordel tady u sebe. A chtěl jsem udělat toto. Zatím takhle to bude stačit. Protože je možný, že to ještě stokrát předělám. Jakože asi určitě to stokrát předělám. Takže takhle, takhle, výborně, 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 výborně. To se mi celkom páčí. Ano. Tak, já to tak takhle, i když bych třeba nemusel. Jo. Ano. Oh yeah. Oh yeah. Come on, bi. Come on, bitch. Počkej. Schody, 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 to bude chtít schody do nebe. Takový schody do nebe. A postavit chtěl bych pro tebe. Jen abys tam žila a šťastná byla. Ty schody jsou na zabití. Tak. Tady bychom mohli mít takové rohové, tak ukaž. Tak to si vezmu s dovolením. Sem dáme s dovolením toto. Uděláme z nich s dovolením toto. A
Ty sa otoč tak, jak chci já. Jo, už tomu, aha, no jo, objevili jsme Ameriku. Počkej, tak tohle mi dej. Ej, ups, jo, já nemám schod. Nemám schod. Jeden schod je kvůli jednomu schodu, teď budu utrácet takovýho dřeva. No, dej mi. Tady. Ježíš, to je díl, ale to bude dobrý, to bude dobrý. Já doufám, že vás tady to stavění bude bavit a hlavně, že chápete, jaký jsem dostal závratný, úplně úžasný nápad. Tak, takhle, takhle. Otoč to. Natoč to. Jasný, jasný. Hej, tak to bude úplně mega. Mega. Ale počkej, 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 já jsem na to přišel. Já bych možná toto obetoval. A to jsem takhle. Oh, to si zabil. Dobré. Ty, tak to bude prý skromný baráček. Ty, já jsem myslel, že si udělám čtyři zdi a dva otvory jako okna a budu tam líst třeba, nevím, spodem a já si tady udělám. No tak to bude ale úplně awesome. Mám další vajíčko. Budeme hrát. Sestřel mě vajíčkem. Hra. Au, bolí mě záda. Mimochodem, normálně jsem nastyt? Ne, to ne. Někde mě ofouklo a ofouklo mě zase tím stylem, že se nemůžu moc hýbat, že mě bolí záda, takže mám za sebou v tuhle chvíli dečku nahřívací, je to úplně super. A andezit. A teďkon my si s tímhletím můžeme úplně nádherně vyhrát a já jsem z toho úplně... Oh. Jo, vidíte to, teď se to zase zaseklo. Já nechci, aby se to zaseklo. A hele, to je divné. O, ne, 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 ještě něco jiného tam máš pro mě? Ne, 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 nic jiného tam není. Někdo klepe. Viď, Matýsku, někdo klepal. Tak nějak jako nevím. O, ale jo, hele, takhle by to možná i šlo. Ale andezit. Andezit a já nevím, kde jsem to tady to načorkoval. No, budu muset jít někam zkrátka do dolů, protože já fakt jako toho materiálu tady u sebe blušit. Ale já zkusím třeba tady ten blušit. Počkej, najíme se tady biopotravin. Ňam, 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 dávej. Akorát ono to teda fakt nedává nic. Jo, je to bio, no, co byste chtěli, že jo, jako skytek se člověk moc nenají. Ale jo, tak dobře, nají, no. Počkej. Je, a já mám jenom tři, teda jenom takhle málo? Je, ale to je dobrý, to je dobrý, to je takový, to bude dobrý, pozor, pozor. A tady zase potom můžeme udělat podlahu, tady z carpentru, pěkně, bum, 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 ano, a ta bude normálně už třeba, jo, takhle, takhle bych to viděl, jako že bude ten dům. A tohle to bude takový je pod tím domem, jako mají v Americe, oh. Tak to je bomba. Tak to je bomba. Akorát jsem si udělal. Kolikže toho mám? Jak je to široký ten vstup? Tři, jo. Tak to budou jedny dveře jenom. To je škoda, protože bychom mohli. I když ne, tady uděláme takhle dvojitý dveře. Jo, to půjde. Dvojitý dveře půjdou. Hele, tady máme nějaký listy. To se taky dá sníst, ty mám, oni se dají sežrat ty listy. Tak to je mazec. A zase nějaký zásek? Zásek? Dobrý, jo, dobrý. Dobrý, dobrý, dobrý. Máme ještě něco? Tady to? Aha, to se nedá sníst. Vítej si všechno. Kokolat. Výborné, děkuju. Hele, tohle to půjde. Tohle to jako fakt půjde. Možná teda, když mi to bude fungovat, pokládat bloky, já nevím. Jo, už to. Dobré, už je to dobré. Člověk musí být trpělivý, protože trpělivost čekání růže přináší, nebo cože? Počkej, tady na tu stranu, ale bych teďkon to moc jako neroz... Jo, i když třeba, jo, ale to je jako verandička! Dobře mi! Počkej, jak to uděláme? Když to bude takhle, takhle, takhle... Ale no tak... Děkujem ti velmi pěkně. Jo, to by asi by možná šlo a tady by takhle byl vstup do domu. Jasně, skromný barák jsem si chtěl postavit na začátku dnešního dílu, jsem chtěl postavit opravdu velmi skromný barák.
A tohle to bude dobré, to bude dobré. Akorát teda fakt mám trošku jako strach, že mi dochází dřevo. No, protože já ho na začátku ani moc neměl, takže je logické celkem, že dojde. A styky 8, to bude málo všechno. Ale počkej, uděláme si dvířka, aby jsme věděli. A ještě jedny dvířka. O. A naznačíme si pomalu trošku. Jo, tohle a ještě ze zbytku uděláme bloky. A těch pár máme. Takhle tak. Je pravda, že toho moc není teda, ale tak. Tak co? No tak co? Ty jo, ne. Hele, veranda, já bych tu verandu klidně ještě protáhl. Ta veranda může být klidně ještě takhle. Takhle. Ať nežeru. No počkej, tak jestli tohle to je veranda, tak stejně já můžu mít bum, tarata na vrata. Ne. Čekej, já jsem si myslel, že bych takhle tebe odstraním. Takhle. Ano. Host do domu, vchod do domu. Bum, bum. Oh yes, oh yes. Sice to je takhle jako to bude trošku nakřivo. Počkat. To se dělá takhle? Jo, takhle. A takže to bude vypadat, že to je nakřivo, no. Leda. Počkat, mám nápad. Je to úplně jasný. Já to postavím víc tady do té strany, protože ten dům bude tady na tu stranu. Tady takhle bude ta veranda, OK, super, všechno fajn. Ale zároveň tam bude i dál pokračovat ten dům, což znamená, že my tyhle ty stěny postavíme takhle. Já nevím, jestli tohle, že by to tady nebylo? By to bylo fakt jako jenom takhle? Ukáž. A bude to tady na tu stranu víc. Jo, tak to by šlo. Tak, dveře. Super. A dveře. Tak to se nepovedlo. Takže, takhle dveře. Jo, to se povedlo. To si myslím, že je dobré. Ano. Jo. Dobrý den. Jo, to je dobrý. Něco k jídlu potřebuju, fakt potřebuju jídlo, protože jako. A já tady něco mám, hele, ale to není upečený, asi se to peče. Tady mám nějaký pomeranč nebo co to je. Zkusíme tohleto upéct, tady ne. Hele, tam bylo to modrý! A tohleto je andezit, oh yes, já asi materiál nějaký mám, počkej, já to zkusím upíct. To je ono, blušit, no jasně. Jeden, dva, třeba takhle, to mi bude stačit. Je, počkej, to mi dej, jo, to mám. A kam jsem to dal? Tady, andezit cobblestone. No já se do toho budu muset trošku víc ponořit, do tady toho hraní, protože ono to je fakt jako dobrý. Kaš. Aha, dobře mi. Andezit. A byl to andezit, co jsem pokládal na tu podlahu. Já myslím, že jo. Hej, to bude úplně úžasný. Oh, a můžeme udělat růžový, jestli to vidím jako růžovou, protože mě sem pořád ještě sluníčko. Jestli to vidím jako růžový, tak bychom mohli udělat třeba jako růžovou stěnu. Už mám zase hlad? No dobře. Takže, andezit. Počkej, andezit je podlaha. Jo. A pak jsem měl ten modrý z toho. Kam jsem ho dal? Ježíš, že jsem ho tam nechal? Jsem si myslel jako, že tady trošku. Jo, jasné, 9. To bude úžasný. Úžasný. Tak. No dobrý. A teďko nevím jenom, jestli neudělat i takhle ty strany. To nebylo. Cufil modré. Ne, takhle je to dobrý. Oh je. Yeah. Možná. Počkej, dobrý, to vypadá možná dobře. Co na změnit texturu? To už by bylo asi moc, co? Ano, výborně, díky, že jste mi to takhle změnili do tady toho kravského.
Aha, a ono to teďko nepremává. Jako funguj. Hej! Tak to ano, to mám radost, že to takhle krásně funguje. Jo, ale tady jsem to chytil. A ono to asi nebude vypadat moc dobře, počkej. Aha. Bum. Bum, jo. Okopíruje to tu vedlejší tu. To ne. To. Nevím. Tak, tohleto, ještě a ještě. Tak, jo, tak to bude úplně dobrý, to bude úplně dobrý. Ale já ho nevypejkám, bože, bože, bože. Musíme tam taky strčit uhlí, že, aby jsme mohli něco vypéci. A tohleto nebude špatný. Možná, člověče, ještě tak jako by to šlo udělat takhle ty. Ne, to by nešlo, to ne, to by nešlo. Ale tady by to šlo. Oh, tady by to šlo, tady to asi budu muset poupravit. Uděláme takový ty střížky. A ukáž, jak to bude. Jo. Ty, jo, prý. Skromný barák. Ty schody tady asi nebudou. Fakt jako ještě těžko říct, jako co kde bude a nebude teda. A ano. Čekej, jestli je tady konec toho domu, tak bych sem potom dal takhle tuhle tyč. Mně se to začíná celkom páčit. Dobré, já bych to viděl tak, že teďko půjdu někam sehnat ten materiál. Co blbnu? Hele, skáčeme z postele. Hup, hup, ups. Hupiky hop, hupiky hop. Aha, a nespíme, tak to je dobré. Spíme nebo nespíme? Co je den? Není ještě den. Jo, dobrý. Půjdu někam nakopat ten materiál, abychom měli z čeho stavět. A hlavně dřevo teda budeme potřebovat kupu dřeva. Opravdu spoustu. No a já si myslím, že pro dnešní díl by tady ten začátek mohl klidně stačit. Uvidíme, co stihnu do příštího dílu, jestli něco budu stavět bez vás, anebo jestli zase s váma. Klidně mi to napište, jestli chcete spíš, abych nehrál moc za kamerou, tak prostě nebudu hrát a tohle to si postavíme spolu. Něco prostě vymyslíme. Dneska jsem měl docela dobrý nápady, si myslím, musím se pochválit. Uvidím, co mi na to řeknete vy. Každopádně ještě jednou tady děkuju Feťáčkovi. Minule jsem děkoval, a už nevím, Morgimu. Aha, já se omlouvám, já fakt nevím. Už kdo mi dal tu sekeru, ale tak ještě jednou díky. Hele, banana. A nemám hlad. Nicméně pro dnešní díl bych to takhle nechal, takhle ukončil. Vy víte, tohle to je moc, takhle tu. To ne, to poupravíme. A uvidíme se zase příště. Jinak slíbil jsem vám na fejsíčku. Na fejsíčku. Kdo není na fejsíčku, tak teda bohodně přichází. Ne, ale slíbil jsem, že by teďko mohlo být že by mohlo být více videí. Uvidíme, jak to budu stíhat. Ba dokonce jsem myslel, že by mohl být i nějaký livestream. A jestli se mi podaří vyladit nějakým způsobem DayZ-ko, tak bychom dali zase nějaký díl z DayZ-ka, ale musím říct, že se mi to nějak samo přenastavilo a teďko mi to prostě dělá problémy a moc se z toho nedá natáčet. No tak uvidíme, jestli to poštýlu, jestli to pořeším, uvidíme do příště. A to bude všechno, takže si mějte moc krásně, přátelé, děkuji vám za shlédnutí tohohle dnešního dílu, můžete se těšit zase na další díl během tohoto týdne, takže krásně se mějte a ahoj a uživejte si prázdniny. Čágos!